se na mě, nebo pochýnáte, podívejte se mě pod oko. Dobře. Naprosto. Já bych to potřeboval. Naprosto. Já si na to stoupíte. Jenom můj hlas. Veroniko, od této chvíle je vaše křestní jméno Jakub, stejně jako moje. Jenom na chvíli, protože víte, že jako žena je chybné se jmenovat Jakub, ale jenom na chvíli budete vědět, že se jmenujete Jakub. Pocházíte z dlouhého rodu Jakubů, váš otec je Jakub, vaše matka je Jakub, váš dědeček je Jakub. Každý, koho znáte z vaší rodiny, je Jakub. Vždycky jste se tak jmenovala, jste hrdá na své jméno. A čím více budete trvat na tom, že se jmenujete Jakub, tím víc vás to bude těšit, tím víc se budete bavit, které o tom bude pokračovat. Tady jste rozumíte, tím jde hlavy. 1, 2, 3, otevřete oči, podívejte se na mě ještě. Já vás poprosím ještě, než budeme pokračovat dál, my jsme se seznámili, jak se jmenujete jménem? Jakub. Nahlas? Jakub. Jakub, já vás zdravím, já jsem taky Jakub. Náhoda. Jak se jmenuje vaše maminka? Jakub. Jakub, super. Takže vaše maminka je Jakub, moje maminka je Jitka. Tatínek se jmenuje jak? Jakub. Jakub, výborně. Takže vy jste z rodu, vy jste celý rod, že? Jakubové, výborně. To je moc hezké, já jsem taky z hezkého rodu. Takže spějte hluboko, hluboko do sebe. Naprosto hluboko do sebe, naprosté uvolnění. Jmenujete se samozřejmě Veronika, vždycky jste se tak jmenovala, vždycky se tak budete jmenovat, to je vaše jméno, vždycky bylo, vždycky bude, jestli rozumíte, kývněte hlavu. Výborně. Od této chvíle, už Veroniko, čísla na světě nejsou seřazená tak, jak byla. Od této chvíle se už nikdy nepočítá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dále. Čísla skáčou v náhodných intervalech. Náhodná čísla, jakákoliv čísla v obyčejném zmatku. Už se nepočítá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tak dále. Už se počítá libovolnými čísly, které nedávají smysl. Jestli rozumíte, kývněte hlavou. Od této chvíle až vás požádám, abyste cokoliv počítala, abyste dělala jakékoliv počty, abyste pracovala s čísly, nebude to dávat smysl. Všechna čísla budou rozházená a bude vám to připadat divné. Lehce vás to vystraší, ale zůstanete na místě a budete se neustále snažit počítat. A čím víc budete počítat špatně, jenom na chvíli, tím víc zjistíte, že vám to bude připadat divné a budete se snažit to dát do pořádku a o to více budete počítat špatně. Budou z vás skákat naprosto nenormální čísla v náhodných zmatcích. Jestli rozumíte, kývněte hlavu. 1, 2, 3, otevřete oči. Jinak jak se jmenujete? Veronika, zdravím. Veroniko, tady mám vidličku, nejdříve si ji takhle chyťte do ruky a poprosím vás, spočítejte nahlas ty hroty. 1, 4, 6, 3. Správně, 1, 4, 6, 3, ještě spočítejte tady na téhle vidličce ty hroty nahlas. 2, 8, 1, 5. Výborně, teď kolik je to dohromady? 10. 10, správně, přesně tak. Já vás ještě teďka poprosím, Veroniko, jste levačka nebo pravačka? Pravačka, dejte takhle pravou ruku, teďka nahlas rychle spočítejte prstíky. 1, 8, 4, 10, 2. Výborně, a ještě jednou naspátek, jestli můžete. 10, 8, 1, 5. Přesně tak, druhou ručku k tomu, všechny ručky takhle, obě ručky dohromady a jedeme odsud až do konce, spočítáme ještě jednou nahlas pro kameru. 1, 3, 5, 7, 2, 4, 8, 10, 12, 1. Přesně tak, takže 1, 4, 8, 2 a ten zbytek vlastně to je dohromady kolik? 15. 15, přesně tak. Takže dohromady máme kolik prstů my dva? 8. Je to trošku divné, ano, přesně, dohromady máme přesně 8 prstů, zatím dejte ruce takhle dolů, výborně, a zpěte. Naprosto uvolněná, naprosto hluboko do sebe. Všechna čísla jsou zpátky tak, jak mají být. Všechna čísla jsou v naprostém pořádku, přesně tak, jak mají být. Vždycky tak byla, už se zase počítá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tak dále. 2 plus 2 jsou 4, vždycky byly, vždycky budou, jestli rozumíte, kývněte hlavou. Výborně. Veroniko, od této chvíle, kdykoliv se zmíním ve svých řečech, v
čemkoliv, co budu říkat, kdykoliv se zmíním o vlku, o zvířeti, o vlku, v té chvíli vás začnu o trochu více přitahovat jako muž. Poroste můj sex appeal, budu vás přitahovat víc a víc a víc, pokaždé, když se zmíním o vlku. Začnete víc a víc používat veškeré ženské zbraně, abyste mě získala jako muže, ale nebudete se mě dotýkat a já se nebudu dotýkat vás. Budeme mít odstup, ale budete po mně házet pohledy, budete se čepířit, budete se usmívat. Použijete každou ženskou zbraň, kterou máte, abyste mě k sobě přilákala jako muže. Kdykoliv se zmíním o vlku. Jestli rozumíte, kývněte hlavou. Jedna, dvě, tři, otevřete oči, podívejte se na mě. Tak, tady mám ještě vidličku, Veroniko, prosím vás, spočítejte přesně ty hroty po jednom. 1, 2, 3, 4, výborně. Já jsem vám ještě neřekl něco o té vidličce, než vám něco řeknu. Znáte pohádku o červené kartulce? Znáte. V pohádce o červené kartulce má babička, kterou potom sežral vlk, má tady tuhle vidličku. Jo, protože vlastně jak ji v košičku donesla, ten vlk ji to sežral potom samozřejmě té karkulce. Ale tou vidličkou ta babička chtěla sníst svoji svačinku. My potom víme, že vlastně přišel vlk a ten vlk sežral babičku, sežral karkulku a toho vlka nedostalo nic. Nic ho nedostalo, kromě myslivce. Myslivec, jak přišel, to je zatím známá pohádka, že? Že myslivec přišel, viděl vlka, jak leží v postýlce. Viděl vlka, jak leží v postýlce. A vlastně mu rozřezal bříško tomu vlkovi, že? To znamená, teďka ten vlk měl rozřezané bříško. A v momentě, kdy z něho vyskočila karkulka z toho vlka. Co se děje? Znáte tu pohádku? Tam je vlk. Dobře. Takže vlkovi vyskočila z bříška karkulka a babička. No a ten vlk měl potom žízeň. A šel se napít k řece, to znamená, teď už byl u řeky jenom vlk, který měl obrovskou žízeň. Ten vlk začal pít tu studenou vodu. A jak pil tu studenou vodu zpěte, hluboko do sebe, naprosto hluboko do sebe. Všechno je v pořádku, tak jak bylo dřív. Pod vás budu přitahovat jako muž, budete na to reagovat tak, jak jste byla zvyklá doteď. Buď toto budete tajit, nebo si povedete svůj normální život, všechno bude tak, jako dřív. Jestli rozumíte, kývněte hlavou. Od této chvíle na světě přestávají existovat veškerá slova. Jediné, co na světě existuje, je slovní spojení, které zní mentalisté.cz. Kdykoliv se vás někdo na cokoliv zeptá, vy budete odpovídat mentalisté.cz, ale budete u toho normálně měnit tón hlasu, jako byste skutečně vykládala, jako byste říkala to, co chcete říct, ale budete říkat jenom mentalisté.cz, protože to je jediná informace, která je na světě a vám to bude znít naprosto přirozeně, naprosto normálně. Jestli rozumíte, kývněte hlavou. 1, 2, 3, otevřete oči. Tak ještě, než budeme pokračovat dál, my si točíme takové video. Ještě mi řekněte, odkud přesně jste? Mentalista.cz. A jak dlouho už tam bydlíte? Mentalista.cz. Jo. A vy máte přítele, nebo jste? Mentalista.cz. Aha. A dobře, a jako s chlapama to jako není úplně dobré, nebo? Mentalista.cz. Studujete vysokou, nebo? Mentalista.cz. Jo. Tak ještě, jestli nám řeknete něco na kameru, protože my vás potom řekněte cokoliv chcete a... Mentalista.cz. Můžeme ještě spolu? Mentalista.cz.